Ahoj, a jak dlouho vydrží účtenka z Mekače? Teď. Co nejde? Tak, počkej. Chyť to posádně. 3, 2, 1. Chyť to posádně. Moc toho nevydrží, když zaberete. Neboj, nejsi vidět. Chyť to tady z té strany. Teď. A teď ještě toho zničíme. 3, 2, 1, teď. Konec, jdeme to vyhodit. Tohleto. Hele. My jsme takhle tady zatím a schovali jsme se jako takhle. No, tam nepůjde vidět vlastně, jak jsme tady. Jestli někdo ví, jak zamaskovat člověka, tak ať mi dá like a řekněme to ahoj.